čau, všechny vás zdravím. Je to bez deleje, takže můžeme spolu komunikovat. A nemělo by se to sekat, mělo by to jít v pohodě. A podíváme se na Meziřňák, který loni vyhrál naposled Devil, takže obhajuje vlastně prvenství. Předtím vyhrál několikrát Predy, takže vlastně titul vítěze nebo šampiona mezihrnového turnaje zůstává v rukách stále Esuby. No a i dneska si hráči Esuby budou brousit, ať už brousit zuby na tohle vítězství, ať už právě obhájce Devil, který hraje v Olomouci, nebo jeho týmový kolega Lopata, a také samozřejmě z Brna Rikitan, nejnovější posil Esuby. Samozřejmě máme tady spoustu dalších jmen, jako je Headhunter z týmu Alien Invasion. Máme tady třeba Hardera z Extatusu, Vochtulka určitě z Combat Wombats, Helter určitě může taky zatopit. V Brně se nám ukazuje po dlouhý době hraje Horror, takže určitě se na ně někdy podíváme během turnaje. A Rikitanovi už jsem psal, že budu streamovat jeho, ale asi bych se nejradši podíval na Sida proti Blobovi. Přece jenom, když se podívám na ty základní skupiny, tak nejsou tam úplně ty nejpikantnější zápasy. Je to namíchaný celkem dobře. Sice třeba skupina F, tam jsou, myslím, že všichni Slováci. Ladabas určitě, Jesus Satan pravděpodobně taky. A jsou tam dobří hráči, jsou tam skvělí hráči v těch skupinách, jsou tam třeba i průměrní hráči, takže většinou jsou ty zápasy nebo budou celkem jednoznačný, anebo to bude nějaký mirror, hlavně ZVZ nebo PvP, jako třeba Hardner proti Minimu, nebo Devil proti Hororovi ve skupině A, Head proti Helterovi by taky bylo zajímavý, ale Ladabas říkal, že Sid už by se měl připojovat a začít hrát s Blobem. Map pool vám hned tady přečtu, jak se dostanu nahoru. Taldarim Altar, Shakura z Plato, Daybreak, Terminuse, Antigua Shipyard, Crevas, Calm Before the Storm a Metalopolis. Doufám, že mapu Calm Before the Storm. Doufám, že to čtu Calm. Ale už je tady Sid, takže napíšeme Sidovi. Takže uvidíme, pokud nám tohle klapne Sid proti Blobovi, tak Sida já osobně už jsem dlouho neviděl, respektive v kuse jsem ho dlouho neviděl, teď myslím, že hrál nějaký turnaj, nevím přesně jaký, asi tak před měsícem, co jsem jen tak nakoukl, a jsem zvědavý, jestli stále jezdí tu svoji kdysi obávanou taktiku, nebo kdysi tím byl proslulý, že dělal vždycky overpool, tak takže podívám se na to, samozřejmě si mě těší, že se dostavil do Bratislavy, do herny. No a s tím samozřejmě ještě třeba Ladabas, který určitě bude taky pomýšlet na ty nejvyšší příčky. Street, teďka nevím, jestli Street taky přišel hrát, nebo jestli jenom prostě paří leder, takže to teďka nevím. Lopata určitě, Predy se bohužel nepřihlásil, Predy ho to vůbec nebaví asi poslední dobou, a nicméně asi největším adeptem na vítězství bude Headhunter, určitě Devil, když si projedu ty skupiny, Harpner, tady určitě Rikitan, stane se skupiny Lopata, ty zergy ještě nemá úplně nejlépe zvládnutý, když dostává se čím dál tím dál a dál v těch turnajích, možná Meziřňák mu bude svědčit, uvidíme, může to být určitě černý kůň. Ze skupiny F určitě Ladabas, ze skupiny G vysoko půjde určitě Keyras a ze skupiny H určitě Sid, Blob a Veriol, tyhle tři určitě mají hodně velké naděje dostat se vysoko. Ještě jak se hraje se systémem vlastně, že první dva ze skupiny postupují do winners bracketu a druhý, třetí a čtvrtý vlastně postupují do losers bracketu, jestli jsem to dobře pochopil. Takže vlastně postupují všichni ze skupiny, nebo postupují do doprovodného, že tam, těžko říct,
Zkusím se tady podívat, protože vím, že to tady někdo psal. Takže podívám se tady. Postupuji 4 ze skupiny, 2 do hlavního. Jo, takže žádný loser z bracket. 2 do toho hlavního turnaje a 2 do doprovodního, takže což je trošku změna oproti tomu, co jsem říkal na začátku. Takže určitě skupina H bude konečná v tom hlavním turnaji, buď pro Veriola nebo pro Bloba, protože přece jenom Sid by měl potvrdit roli toho favorita, když, jak jsem říkal, dlouho nehrál, takže uvidíme, jak se s tím oba dva hráči Blob je z V30, Veriol je z Esuba Academy, oba dva hráči poradí, takže Sid je Blobův spoluhráč, takže to jsem taky zvědavý, bratrovražený souboj. Pokud bych si měl typnout ze skupiny G, tak bych typl, no tady to bude těžký, určitě Kejras, Kruder v poslední době několikrát říkal, že na to nemá čas, takže bych spíš věřil Markusovi ze skupiny F, Ladabas a možná Minomol, i když tam nikoho neznám, kromě Nepítolka, ale ten nevím vůbec, jak hraje, takže Ladabas a pak si typnu Minomol, protože mi to něco říká z Quakea, jestli to je Mino, kterýho si myslím, tak ten hrál dobře Quakea, tak uvidíme, jak bude hrát Starcrafta. Ze skupiny E by měl postoupit určitě Lopata a pak záleží, jak zahraje Devzio a Putin. Ze skupiny D Rekitan s Voktulkou, možná Frejzy, Frejzy teďka paří hodně dobře. Takže toho bych určitě nepodceňoval. Ze skupiny C určitě Harpner a Manny. Ze skupiny B Helter a Head. A ze skupiny A Horror a Devil. I když Matík by možná taky mohl něco udělat. No a my čekáme, až si Sid nastaví, pardon, už mi lásko není 20 let, aby mi přeskakoval hlas. Sid za chviličku by měl rozehrát hru, in-game. Takže mu radši napíšu, jestli na mě nezapomněl, protože ho vidím ve hře a nemám ho v real IE friends, takže nevím, jestli třeba nekouká na replay nebo něco nedělá. A za chvilku na to půjdem. Meziherně, jak se bohužel hraje v neděli, protože včera se hrál Counter-Strike, turnaj meziherný, takže je trošku slabší účast, než bývalo zvykem. Není tam třeba Kačer, který vždycky zahrál na meziherňáku hodně, hodně dobře. Chybí Predy, chybí třeba Kusaj, který ale v poslední době nehraje vůbec, ten není vůbec vidět. Zas nepřijel třeba taky. Tomikus se neukázal, ten se ani, ty se ani neregistroval, jestli si dobře vzpomínám. A Sid už píše, že můžou, takže založí hru a za chvilku se na to vrhnem. Jestli se nepletu, tak všechny zápasy ve skupině se jdou best of one, ale pro jistotu se na to podívám. To znamená na jeden vítězný zápas skupiny BO1, je to tak, postupují 4 nejlepší, takže tady je trošku chyba asi. Jo, tady hlavní turnaj, postupují první hráči ze dvou skupin, doprovodný turnaj, postupují hráči na třetím a čtvrtém místě, mapu už jsem říkal a finále Winners Bracket se rebe o 3, podívám se, jestli tady nemám invite, zatím ne. Hned jak ho najdem, takže to by mohl být Metalopolis, ten Metalopolis. A dále by to mohl být Crevas, dále by to mohl být Daybreak, Tal'Darim.
Shakuras, Terminus, no tak v podstatě by to nemohla být jedině snad Antigua, protože to je asi ta Antigua Shipyard. Ten Daybreak, ten Terminus, takže určitě to nebude Antigua. Přece jenom BO1 je docela riskantní, tam se může stát cokoliv, může vyhrát i slabší hráč nad tím silnějším, samozřejmě pokud nehraje nebo nemůže vyhrát bronz proti, já nevím, nějakému masterovi nebo grandmasterovi, pokud vyloženě ho nenechá, to snad ani není možné. Nicméně, pokud ti dva hráči jsou celkem vyrovnaní na celkem stejné úrovni, tak se může stát cokoliv a určitě Sid by chtěl postoupit ze skupin, i když, jak už jsem říkal, bude to mít hodně těžký, protože je tam Blob a je tam i Veriol, což jsou hráči, kteří hrají hodně dobře, jsou v podstatě nováčci ve StarCraftu, respektive jsou vidět až poslední dobou v těch turnajích, takže uvidíme, jak se s tím Sid poradí jako takový starý harcovník, který hrál hlavně ze začátku, hrál hodně King of the Hill, hrál všechno možné, no a stále ještě hledají. Někdy příště vykleští nás, já to znám jinak. Jo, morčata na útěku, to je zlo. No tak jo, Sid ještě není ve hře, doufejme, Sid ještě není ve hře. Takže zkusím to nějak urychlit, každopádně ještě jednou vás všechny vítám, kouknu se, kolik kouká lidí, 15 lidí, to je krásné, čau. A za chvilku se do toho pustíme, no, mohli by mi dát nějaký ten, nějakou protekci, třeba jakože stream online. Ty, dlouho jsem nehrál ladder, to bych si mohl dát v pauze. Aha, tak už jsme to vyřešili, Sid teda hledá Bloba. Michal s Haltrem. No a Blob je ve hře. Takže Phil už hned na začátek, nicméně Lopata třeba ještě nehraje, tak zkusíme napsat Lopatovi. Takže uvidíme, doufejme, že Lopata není nikde na baru a nepije pivko. Custom 5 minutes ago, hrál s Devziem a vyhrál. 41 minut ago, to si jenom něco vyzkoušel, jenom pustil hru, aby se mu to nesekalo na začátku, to znám. A vypadá to, že hodně trénoval, tyjo. 2 days ago, nic nemá. Lopata teďka dohrál a bude čekat na další. Devil, zkusíme Devila, podíváme se nejdřív na jeho Magic Story. A taky vyhrál, ten vyhrál nad hororem v 7-minutové hře. Takže uvidíme, je tady někdo, kdo bude? Jediný, co můžu streamovat, jsem já, protože je na mě natažená webkamera, ale tady ještě piju kafe, za to se teda omlouvám. Žulačeček, Diamond, Protoss, takže Protoss versus Zerg, takže nebudeme mít Bloba.
Michals. Tak ten jdu invite. Ne, já už nemůžu poslat. Helter se o mě popral. Tak jo, první mapa. První mapa Šikura Splato, já jsem mluvám, jsme tady trošku vtipkovali s Michalsem a s Heltrem. Hra se nám pouští, mapa teda SL Shikura Splato v tomhle zápase Terran versus Protoss je určitě favoritem Heltr, to nemá cenu nějak... A nadržuj, sakra, co to je? Nadržuj, aha, to bude nadržuj. Byl tam Zas, ne, byl tam Skica, ale Skica nehraje ani s jedním z těchto hráčů. Heltr je samozřejmě s týmu V30 a objevil se nám jako zelený Terran na pravé spodní části mapy SL Shikura Splato a proti němu Michal z týmu Esuba, redaktor tým bych řekl tak, jako červený Protoss, Michal z Diamondu a udělám jednu takovou fičurku. Cool stuff. Já vím, že to oni nevidí, ale vy to vidíte. Dá se tady někde vypnout takhle ten chat? Těžko říct. Každopádně... Michal se první PL nedává hned v Nexusu, což je zajímavá volba. Samozřejmě nevím, co by to mohlo znamenat, ale od... Heltra musím tady pořád číst ten chat, protože si ze mě dělají srandu. A s Heltrem máme takovou... takovou historii, takže já ho budu pomlouvat na streamu a on mě bude pomlouvat v chatu. Když jsme spolu spali v jedné místnosti u Tébise, to byla taky funny historka, nicméně moc bych se o tom nerozšiřoval. Michal se scoutuje jako první tuhle pozici a posílá, možná to byl jenom jako, že špatnější klik, uvidíme, jestli začne tu svoji probu ovládat, vypadá to, že se půjde chtít jenom podívat na ty minerály, jestli tam jsou, ale nevidí vůbec nic a proč to už se tam zajiští podívat, jestli náhodou to třeba není nějaký proxy dura, který je taková večkočárna. Zajímavé umístění budov od Michalse. Těžko říct, co tímhle s tím zamýšlí. A napadá mě maximálně tak se postavit Cybernetic Core a tím pádem se to nějak uzavřít, i když uvidíme, co Michal s tímhle s tím chce udělat. Samozřejmě nepotřebujete nějak extra management, co se týká budov, ale samozřejmě ten, kdo má promakanější, kdo ho dělá s rozmyslem, tak je na tom lépe, respektive může to využít pro různé obrané i... No, útočné asi ne, ale obrané akce, jako třeba proti třeba Helionům, že staví se hodně pylony, nebo nějaké budovy Forge třeba sem, a tak, aby ti Helioni nemohli projíždět. Takže uvidíme, co Michal zmyslí. Teďka zrovna bude už stavět Cybernetic Core na 18. Zajímavé rozdělení budov. Druhý aktivátor od tohoto politického hráče s 1.8 proti 3 dělníkama. Helter zatím nemá gaz. Pardon, což Michal naskautoval. Jeden mariňák teďka hledal nějaký proxy to gate, nebo nějaký divočárny. Lopata už mi píše, takže já mu hned odepíšu a pak se do toho zpátky vrátíme. Tak, lopata byl asi... bez gasa expanze tedy od Heltra, což určitě...
Ta na té mapě je hodně dobrý. Hunter přidává druhé baraxy a za chviličku on určitě přidá třetí baraxy. Tohle se proto zničí. Mikas tam dostal na chviličku tu svoji probu, ale viděl, že Expat se tam nestaví samozřejmě, protože Hunter ji schovává. Co teďka může Michals dělat? Michals samozřejmě neví, co jeho soupeř jede. On může tušit podle počtu těch marňáků, že to může být i klidně možná nějaký all-in. All-in to nebude, all-in to vlastně nebude, protože samozřejmě Michals ví, že tam nebyl žádný gaz a Helter stále nemá žádný gaz. Ale to znamená jediné, může dělat samozřejmě expy, může dělat baraxy, a z nich následně marňáky. Nemůže dělat ani žádné adony, takže nebude mít vůbec žádného maraudra, nic takového. A uvidíme, jestli Michals zkusí nějakou agresi. Máme tady druhou gateway, což mi přijde trošičku pozdě. I když samozřejmě uvidíme, co Michals zamýšlí, není tady žádné proxy, nic takového. Orbital Command se namorfuje do... Command Centrum se namorfuje do Orbital Command. Zatím stále vůbec žádný gaz od tohohle z toho teranského hráče. Nezapomínejte, že to je BO1. Málem se tady dostal ten SCVAC, viděl, že tady expanze ještě není. Ale myslím si, že viděl... OK. Takže tak. Takže všichni vás vítám, dost mě neslyšeli. Ne, už to nebudu se znovu celý opakovat. Michalsovi se právě teď dokončili warp gatey, takže otevře svoje zatím jediné dvě gateway, což je docela zajímavý. On má teďka 400 gasů, které teďka nemá vůbec žádné využití. Těžko říct, jestli chce teďka udělat centry a... pokusit se bránit tu svůj expu, jenomže my víme, že expanze od Heltra už je dokončená. A co bude dělat Helter? Helter posílá jedno SVčko, aby zjistil, jestli tady nebude nějaký all-in, nějaký třeba divočák, nějaký forgate nebo nějaký něco s blinkem, ale myslím, že tu expu neviděl, ale to, že ta armáda byla takhle venku, určitě něco nasvědčuje. Michals má stále spoustu gasu, což je docela zajímavé. Robotics Facility nám bude za chviličku dokončeno. Stále zatím jenom dvě gateway, což je hodně, hodně málo na dvou bází. Když se přece jenom podíváme, kolik má Helter Baraxů, to jsou 4. Gasy už jsou postavené, oba dva, a z jednoho tíží dokonce 4, což ale Heltre, pozor, to nedoženeš, jako to máš jedno SVčko, které by mohlo těžit. Samozřejmě minerály. Jak jsme na tom s dělníkama? Michals na tom je lépe než Helter. Helter má samozřejmě muly, takže... Nebo jednu mulu plus... vlastně dvě muly. Takže určitě... Tohle je zajímavý. Proč tady haže bunkry? Byla tady nějaká bitka, kterou jsem neviděl? Ne, nebyla. Tak to je docela zajímavé. Helter se bojí DTček. Helter... staví ještě dokonce misa a tu redku. Ty dva bunkry mi nedávají moc smysl, jestli to bude nějaký brutální all-in, těžko říct, protože se svůj expo ještě nepřiletěl. Bunkry staví nahoře, což téměř nedává smysl, on možná očekává nějaký. Opravdu nevím, co by tohle to mohlo být. Teďka je salvageuje, zrovna je dostavil a jde ven. Je pravda, že má spoustu mareňáků, tady tech na kolo sebe byl hodně, hodně zničující. Máme tady armory. Michal si nedal pozor na toho observera samozřejmě. Takže mi se ta turetka si připsala první kill. A armorka by mohla znamenat jednu jedinou věc, Tory. Takže... asi mi psal, že zrovna toho to asi vidíte, ale bohužel, takže vrátíme se zpátky sem. Michals už těží ze 4 gasů a zatím je to takhle, až teďka vlastně bude mít dostavené další dvě gateway, pokud jsem nějaký slepý a jako na dvou bázích nemůžete mít určitě jako dvě gateway a to je hodně, hodně málo. I v podstatě 4 gateway jsou málo na dvě bázy, můžete mít tak 6-7 gateway. Druhý observer tentokrát s novým posláním nezemříte tak rychle jako ten jeho předchozí kolega. Twilight Council bude dobrý, pokud Michals plánuje přejít na High Templáře. Kdyby teďka přidal kolose, on... já samozřejmě jsem jenom v platině, takže určitě... Michals staví něco a ani neví, že to v podstatě counteruje Heltra, protože Helter jede svoje oblíbené tory, přidává pro něj jedničku upgrade do armoru. Stejně tak i pro případné tanky, jenomže imortálové jsou hodně, hodně silní, pokud budou target fireovat vlastně tohoto hra, tak budou, to bude bič na čarodejnice, jak se říká. Máme tady charge produkci a také Templar Archives, takže Michals, aniž by to věděl, tak counteruje v podstatě Helterovou kompozici. Teďka Observer tam vidí už spoustu těch mariňáků, možná uvidí toho Tora, i když těžko říct, nepovedlo se mu to, protože Michals...
neví, co tady je, neví, že tady je armorka a neví, že se tady nám valí Thorové. Mariňáci už jdou tady zabít tohle z toho Observera a wow, Observer to ještě stále nevidí, takže Michal stále neví, proti čemu stojí, ale pořád produkoval vlastně, kolik má těch units, kolik má, dva imortály. Michal spauzuje hru, aby si zapl stream, takže já ho za chviličku pozdravím, dokonce Steampunk bude hodně, hodně pozdě, díky... Díky tomu, že Helter neměl gaz z začátku, měl 4 baraxy a 2 expy, respektive 2 báze. Samozřejmě mariňáci jsou velice, velice silní proti Immortálovi, kterého rozdupujou velice, velice rychle. Hra se nám už spustila, máme tady dokonce jednoho jediného vikinga, možná proto by byly dobré i merivaky, ale máme tady stále pumpování vikingů, takže Helter se zase bojí nějakých kolosů. Podíváme se, jestli hodil sken, ne, on vůbec žádný sken nehodil, jeho to téměř nezajímá. Teďka mi tady někde snad SCV nebo něco takového. Ale neviděl vůbec nic, máme tady forge, double forge, takže upgradey, které Michal plánuje. A Michal Chronomus je svoje Wargate, takže chce utratit svoje minerály, což je určitě dobře. Podívejte se, teďka má 1000 minerálů, teďka ale neprodukuje proby, což je trošku škoda. Helter už se dostal napřed, navíc má muly, takže má teďka o 200 větší inkam. SVčko se stále připodívat a díky tomuhle tomu skalpu, dobrý scan. Tady teďka vidí celou kompozici, vidí i ty High Templáře, který budou mít za chviličku Stormu, která je chronobustovaná ven. Začaly se nám první upgrady, které byly hned upgradeovány, chronobustovány, kromě upgradeu do armoru. No jo, jenomže ví už to, že má ty Tory, myslím, že ne. Tory, jak už jsem říkal, Tory budou velice, velice silní. Na druhou stranu budeme tady mít ty Immortály a pak ty High Templáře, takže teoreticky tohle je sexy, protože Helter má... je to sběratelská edice, vypadá to, že jo, co? A... těžko říct. Těžko říct, to nicméně... Helter má takovou zajímavou kompozici. Helter byl známý hodně dřív, že jel ty Tory, hodně, hodně se mu líbily. Jak je to vlastně s jinou armádou? 45 mariňáků, tam budou ty Stormy hodně, hodně silné. Na druhou stranu, když se podíváme na Army Supply, tak Helter toho má mnohem víc, má o nějakých 20 supply víc, co se týká armády. Sentry budou hodně... důležité, co se týká Guardian Shieldu, protože jsou tady samé střelecké jednotky. Helter týká dobrá práce s minimapou, takže stahuje svoje bio, které drželo tuhle Xel'Naga Tower a vrací se zpátky. Michal z toho ale podle mě nemá dost, podívejte si, kolik má minerálu, určitě by mohl navarpovat to hrozně, hrozně moc, nachronobustovat svoje gateway, hlavně přidat i nějaké gateway, no tak dobře, už jich má docela dost. Ale když má tolik minerálů, tak určitě bych se nebál přidat nějaké, nějaké další gateway a utratit alespoň ty minerály, navarpovat spoustu zelotů, teď ti zeloti natankujou hodně, hodně damage. Musíme si tak uvědomit, že je tady pouze jeden jiný medivák a spousta hladového bia, dokonce se nám dělá i Blue Flame pro heliony. Máme tady vůbec nějaké heliony? Ano, máme tady 4 heliony, ale Helter je teďka má postavené tak ledabilé, 5 torů, to je hodně, hodně torů a jenom 2 imortálové, což těžko říct, jak by to mohlo být, zase jsou tady archoni, jak jsme na tom s upgradama, Helter má jedničkový upgrade do armoru, za chviličku by mohl mít i před tímhle s ním soubojem jedničkový upgrade do útoku a první High Templáři jdou dopředu a máme tady feedbacky na ty tory, výborná práce o Michalse, máme tady Stormu, která zase tak dobrá nebyla, ale některé to bio zasáhlo, další High Templáři, který tam chodí, wow, dobrá Storma, teďka tady zasáhla spoustu toho bio, ale už tady máme nějaké High Templáře, ale na tohle si Michals musí dát pozor a cítí, že toho tady má hrozně moc, ale Helter je na dvoustovce, čáž hodinou dopředu, máme tady nějaké snipy právě na tady tepláře, máme tady výborné MPčko, některé Stormy ještě tady padají, ale Helter to tady má hrozně, hrozně moc a Michal se o něj úplně, ale úplně rozbil, Helter se teďka vydává dopředu, Skica už nám opouští hru, protože už je to víceméně jasné, teď se podívejte, Michal má 2500, už téměř 3000 minerálů, je to obrovská škoda, že nenavarpoval více jednotek, on měl to hrozně málo, jsou tady High Templáři, kteří sice budou skvělí proti tomu piu, ale ti Thorové s jedničkovým upgradem do útoku a do obrany, to je hodně velká síla, hodně, hodně velká. A Helter v podstatě se říká, nemusí vá to poslat prostě přes Ačko, mohl by tady vzít i nějaké SVčka na reper, podívám se, tady má tady dvě, scan, který nesnipl vůbec nic, Helter si myslel, že tam bude nějaký
Observer, ale nic takového tam nebylo, takže půjde teďka dopředu a teďka se podívejte. Sice navarpoval jedno kolo z lotu, ale stále má 3000 minerálů. On teďka to až teďka přidal. Kdyby je přidal před 5 minutama, tak by to určitě bylo mnohem lepší. Michal se teďka vidí, co tady je za obrovskou armádu. Helter tady má 7 ghostů, což je hodně silné, hodně silné. Sice je tady spousta zelotů. Zeloti jsou dobří proti i Thorům, i Mariňákům, dejme tomu. Ovšem, Thoři jsou opravováni SCVčkama. Helter má tady i nějaké ty medivaky, další nedělá, což je trošičku škoda. Nicméně to má hrozně moci na dvousobce. Máme tady ofenzivní scan, který tady vidí několik těch hajteplářů, na které teďka padne to EMPčko. Tohle z toho si vůbec nevšiml protoský hráč, takže veškerá jeho útočná síla teďka nemá vůbec žádnou energii, máme tady pouze na jeden jediný feedback. Michal vzdává GG a Helter celkem jednoduše takovou obranou hrou se, možná bych se nebál říct, dokempil vítězství 1-0. Takže připsal si, můžeme říct, že i očekávanou výhru proti známému redaktorovi, ať už Playzony, tak nebo Esuby. Takže Toky Roky byl přidán do skupiny A, takže tam byl Devil, Horror. Prej to laguje, jo. Piju kafe. Dobrý, víte, co já udělám? Já udělám tohle. Normálně, nazdar a... Tak už by se to nemělo sekat, už by to mělo být v pohodě, takže... to nebudem psát. Podíváme se na další zápasy, updateneme si výsledky a... podle toho se zařídíme dál, takže... Ze skupiny A Devil porazil Tokirokio, vypadá to tak. Určitě porazili Horora, to jsem se díval, musí tam samozřejmě zadat ty výsledky znova. Darth Dead porazil, už jsem se lekl, že porazil Heda, porazil Michals, Heda Hunter Helter by mohlo být hodně dobrý, takže napíšu Hedovi. Další skupina, tam zatím nejsou upgradenutý ty výsledky, protože Jump ještě přidal do první skupiny Tokirokiho, takže, který určitě stojí za zmínku, že na jednom offlineu vyřadil Headhuntera z playoff, je to proto z PvP, myslím, že 2-0 nebo 2-1, takže uvidíme, kam se dostane. Vochtulka porazil Shadyho, Rekitan teďka asi možná ještě re, Lopata zatím nic, Ladabas také zatím nic, Kruder porazil Markuse, takže můj předzápasový tým, že Markus by mohl na úkoru Krudera postoupit, se ukázal být zlý. Kam šel Head? Head je tady. Jak je na tom Esuba Lopata? Esuba Lopata je ve hře Sid. Napíšu Helterovi. Horor proti Tokidoki, což je ten nový hráč, který tam byl teďka přidán. Takže napíšu Hororovi. A píše mi tady Vojtěch Veselý. Budu hrát s Bron Slovákem.
A podíváme se teda na horora, na známého českého trola, který má epické hlášky a historky o Kačerovi, o jejich kamarádovi, kterého jsem bohužel zatím nepoznal. Pro někoho možná bohužel, někdo říká boudík, těžko říct. Já jsem neresetnul Screen Regions, já jsem vlastně měl dva screeny a využívám vlastně tu funkci té premium verze, že tam můžu mít ten, ten Game Source. Musím se rád dělat dost věcí, ale furt to jak nefunguje, furt je to takový, proč se to seká, je to takový, ale zase pokud to vychytají, jakože by to měli vychytat. Rikitan bude hrát s Rikitanem. No a pokusím se na něco nejrychleji s nějakou hru. Kafe už jsem dopil, Nescafe Gold, a mám tady ale od horora. Mlok Bob. Což je Tokidoki, podíváme se, nebo Tokidoki je vlastně jeho jméno na Playzone, jinak Mlok Bob, takže budeme mu říkat Mlok. No a mapa bude Antigua Shipyard, což je Blizzardní mapa, hodně, hodně dobrá. V podstatě já tady třeba jsem ji ze začátku neměl vůbec rád, já nemám rád většinou ty nové mapy, ale pak když je vidím na těch streamech, říkám, jo, to je dobrý to, tady by to šlo, a pak mi někdo dropne, ale tady na té mapě do báze, prostě mariňáky, tak to už se mi přestává líbit, ale jinak je hodně vyrovnaná. Na Blizzardácký mapě nejsou vynucený ty cross pozice, jestli se nepletu. Takže můžou se tady oba dva hráči spadnout kdekoliv, já si ještě teda nahodím akorát buzi, jako ne buzik, ale busy, jako tak. Čekal jsem, že třeba Ricky se omluví, ale Ricky je stejný nezmar jako já. A samozřejmě pokud chcete tyhle hráče vidět naživo, tak super. Tak Protoss versus Zerg, to jsme teďka neviděli, viděli jsme Protoss versus Teran, a Protossové určitě celkově budou v tomhle tom meziherňáku útočit na ty nejvyšší příčky, protože protože jich tady hodně, jsou kvalitní, v podstatě jediný, kdo tam má ambice nebo tendenci nebo šanci zasáhnout, tak je určitě Devil, který ale zase včera jsem sledoval jeho cestu, viděl jsem, že prohrál se Steve'em 2-0 a pak ho porazil Nuke Strike, takže Devil není úplně v nejlepší, nejlepší formě, ale teď chvilku budeme mlčet o Devilovi, protože tu máme známého českého Zerga Horora, který dříve patřil i k té špičce, dalo by se říct, ale v poslední době nehraje, poznává real life, takže uvidíme, co nám předvede, jestli natrénoval a Horor nám začíná lagovat. Takže měli jsme tady cross pozici, což by mohlo být zajímavé pro tuhle tu hru. A Team 2-1, Mlok, Bob, Viral. Ne, určitě ne. Podíváme se. Co se s Hororem stalo? No, to nebylo moc dobré, PvZ. Sice říkají, že v tomhle matchupu má Zerg navrch, ale velice, velice rychlá hra a proto trošku imba, no. Takže podíváme se na rematch. Horora to droplo. Jo, hororov v real life v poslední době je hodně mocný. A tohle bys to bych asi měl ukázal. No, to je jenom tekutý mejdl. Já jsem měl koupit babičce a ještě jsem tam s ní nebyl. Takže
Uvidíme, jestli horor bude tady nebo ne. Het mi psal, že bude hrát s bronzem. Esubalopata, zkusí. Horor je ve hře, takže horor mi určitě pošle invite. Je to tady? Znovu mapa Antigaship Yard samozřejmě. Já si dám Zerga a budeme hrát 2v2. Blok Bob bude streamovat a já si dám s hororem ZVZ. Blockbox píše ready, tokidoki proti hororovi, mezihrnový turnaj, který se odehrává dnes, to znamená 22. ledna, jestli se nepletu, v neděli, po celé České republice i na Slovensku, třeba v Bratislavě, kde je třeba Ladabas. Horor nám ukázal sick split, ale moc sick nebyl, takže máme tady tu samou pozici, což je určitě dobré, takže i když to hororovi droplo trošku, tak bude stejná pozice, to znamená horor z týmu V3C na té levé horní straně mapy Antigaship Yard a proti němu Mlok Bob Tokidoki z týmu, bohužel nevím z jakého, myslím si ale, že z žádného, že Tokidoki žádný tým nemá. Tokidoki je Master Protoss, Horror Master Zerg, takže určitě nezabíjej ho. Co ti udělal, když ti ani nestal tady na tom pylonu? No uvidíme, takže oranžový Tokidoki na pravé spodní straně mapy Antigaship Yard. Jak už jsem říkal, tady může být i ty close pozice, to znamená, že Horror posílá svého Overlorda zde na tuhle pozici a velice, velice rychlý scout, nebude to ani Forge expanse od Tokidokiho. Tokidoki jde hned přímo na tu cross pozici, možná tady tenhle ten Overlord toho uviděl na chviličku, takže jestli Horror má dobrou práci se svou minimapou, tak už v podstatě ví, kde je jeho soupeř. Respektive, teď si v hlavě počítám, jak to musí být daleko, pokud by soupeř byl třeba tady, v jakém čase by přidal, protože tohle je devítková proba. Horror zvláštně stáhnul některé svoje drony a teďka tady začíná bojovat dokonce dvě drony. Horror chce určitě zahájit první expo a zahnal tady tu probu zpátky do své báze, takže bude mít nerušenou cestu k tomu, aby si položil svoji expanzi. Když se podíváme na APM, tak průměrné Tokidoki o nějakých 10 více, a samozřejmě jsme hned na začátku hry. Tady se to moc nepočítá, nepočítá se to ani v celé hře. Proba bojuje tady s dronem, drona ji na chviličku zažené do kuce. Probič se neobnoví štíty, aby mohla znovu fightit tady s tím nebohým dronem, který je sice predátor, ale to myslím, že je... Ne, proba je, není predátor, proba je disciple, což nevím, co znamená. Ale probě se už doplnili štíty, takže bude tady bojovat s tím dronem a Horor bude muset tu dronu stáhnout, pokud oni nechce přijít. Ale už klikl zkušeně na minerály, zkušené prsty Hororovi klikly na minerály a drona odjíždí zpět. Tokidoki uvidí, že ta expa nebyla zrušena, že je skoro dostavěna. Mlok Bob tady, pardon, Tokidoki Mlok Bob, budu furt říkat, snad se to neseká, ještě se tady mrknu. Tady ještě se tam, jestli to neseká, používá normálně klasicky ten, co vidím já, to vidíte vy, takže až si tady pustím K-porno, tak to uvidíte taky. Horor stále ještě nevíde, jo, protiráč. To je docela zajímavé, ve čtvrté minutě ani neví, co jeho soupeř jede, kdyby měl nějakou Forge expanzi, tak je na tom teďka mnohem, mnohem lépe. Ale Bob se obával nějaké divočárny, nějaké... Těžko říct, čeho se bá, přece jenom na téhle té expanzi, na téhle té mapě je celkem běžné to, že se hraje proti Zergovi, Forge expa, nebo rovnou expanze. Nějaká 16 a 16 Nexus a pak to zakanonovat core na cross pozici, takže těžko říct, co Bob, Mlok Bob s Tokidoki chce udělat, jestli to bude nějaký orgej, ale tomu by zase neodpovídali dva gasy, nebo jestli chce udělat nějakou šílenost. Drona by tam samozřejmě mohla projet, mohla by kliknout na minerály a projet tam, což těžko říct, proč Horror nedělá nebo neudělá, aby zjistil, co tam Tokidoki bude mít. Tokidoki bude mít 5 gateway a uvidíme, jestli bude šetřit svůj chronobus, přece jenom tohle z toho bude nějaký brutální all-in, nechce stavit 5 gateway na to, ale teďka v supply bloku, je teďka v supply bloku, takže tady chronobus spadl na sentry, ale ta se vůbec nemůže dostat ven, ten chronobus vyšel tady úplně na prázdno, vůbec nic neudělal, byl utracený hodně, hodně nešťastně.
Overlord jsem teďka přiletěl, aby se podíval, ale toho si Bob touky douky všiml a toho Overlorda zahnal pryč. Zatím je to takové, těžko říct, takové, přece jenom v těch hernách se nehraje jako doma. Teďka nevím, jestli si tam můžete vzít svoji klávesnici, myš určitě, stejně jako podložku, ale klávesnici myslím, že taky. Ale stejně, jsou tam jiné židle, trošku jinak se tam sedí a kolem vás je řev, nemáte na to ten klid, který potřebujete. Není to úplně jako doma, samozřejmě někdo se tomu umí přizpůsobit lépe, někdo hůře, takže záleží i na téhle věci. A Mlok Bob půjde do nějakého brutálního all-inu proti Hororovi. Horor už si tady pokládá dva spinecrawlery, první to stihne. Má tady dokonce i sporecrawler, což je zajímavý, protože se bojí třeba nějakých DTček. On se tam přece jenom nedostal s tou dronou, ale teďka tam ale poletí s Overlordem. Skvělé načasování, protože teďka uvidí, co tam jeho super chystá. Uvidí tady ty čtyři gateway, což je pro něj hrozně, hrozně klíčový, ale on už ví, že tam čtyři gateway jsou. Vidí, že teďka už se tam něco chronobustuje. Budu se vidět, a už vidí všechno, už vidí úplně všechno. Vidí, že to je 5 gate a v tu chvíli se Touky Douky vydává do útoku, dva spinecrawlery to stihli, dělá se nám tady ale spousta dronů, které teďka přidává Horor a uvidíme, jestli tohle to bude stačit, aby Horor tohle to prorazil. Máme tady jednu kvínu, máme tady force seal na tuhle rampu, byla tady myslím, že i nějaká transfuze na tenhle spinecrawler. První spinecrawler spadl, ale Horor už musí stavovat i svoje drony, přece jenom tohle to je velice, velice nepříjemné. Další zeloti máme v produkci, se nám blíží tady do báze. Tohle to Horor trošičku podcenil, přece jenom Horor viděl úplně všechno. Zeloti teďka budou všechno krát, ale pozor, tenhle spinecrawler stále stojí. Metabolicus není vůbec v produkci a Horor myslím, že nemá ani Roach Warren, a teďka ho přikládá. Zelenkové se snaží obklíčit tyhle si zeloty a Spinecrawler tady dělá obrovský damage, ale čím více zelotů tady bude, tím to bude horší. Fursily tady budou celkem hodně. Možná tenhle jsem Spinecrawler by se měl zaměřit tady na zeloty centry. Kvína už se musí také stavovat. Bude tady ještě určitě spousta Fursily tady na tuhle rampu, takže Horror se nebude moci dostat dolů. Dobré, velice, velice dobré Fursily, které teďka dovolí právě těm stolkům hodně střílet. Další zeloty, kteří jsou opravdu velice, velice dobří právě proti těm zadníkům. A Zelenkové nesmí jít nahoru. Ta jsem tady bohužel ale nemá na Fursily, takže to je velice dobré pro Horora, který se teďka brání zuby nechty, ale svoje zrlinky nechává zemřít na zelotech. 6 roučů produkci, 6 roučů by tohle to mohlo zvrátit. Máme tady dvě centry a dva zeloti, což je dobré pro Horora. 8 roučů teďka, ale Horor je na tom velice, velice špatně, co se týká dělníků. Blok Bomb se teďka zaměřuje na budovy, které jsou teďka celkem k ničemu a roučové jsou tady, ale pozor, ty mají nastavený někam jinam ten pohyb. Podívejte se na to a Varučové neudělali vůbec nic, Horor nějak nestíhá. Máme tady právě ten force seal na tu rampu, který teďka zabrání s těm ročům se dostat dolů a Horor, těžko říct, co tam teďka nestihl tyhle ty svoje rouče stáhnout dolů. Takže by tady mohli být další force seal, ale Touky Douky ho nedával, takže Horor určitě může jít dolů a zkusit snipnout některé ty zeloty. Tohle to je hodně nepříjemný, protože přece jenom Horor to podcenil. Horor, když přišel ten útok, tak hlavně Horor tam neměl postavené overlordy na té cestě, takže vůbec neviděl, že si se něco takového blíží. Těsně před tím útokem brutálně zadronoval, neměl ani metabolic boost, takže neměl ani speedlingy, no a sice tam byly dobré transfuze, měl dobrou obranu, měl dva spike, ale tady tam dělali hodně damage, ale ty roučové přišly hodně pozdě, tam tam umírali. Bylo hodně nepříjemný. Tady byla zrušena od Boba asi expanze, i když je možný, že Horor lidi nějakým counter atakem zabil. Teďka tam bude spousta forstů zase na tu rampu. Teďka, jak se na tom s dělníkama? Blob je na tom trošičku lépe. Horor samozřejmě stále ve hře, může se pokusit ještě něco udělat, ale na tom by potřeboval mnohem více gasu, které teďka nemá. Až teďka posunul právě tady na ten extraktor svoje další dva dělníky, ale z tohoto extraktoru těží jenom jedním jediným dronem, takže nemá gas. Wow, dobré force seal teďka od protoského hráče, ono to vypadá pro Globa. Pardon, to není Glob, pro Touky Douky velice, velice dobře, takže si připíše velice celý scout, ale tohle už Horor nemá šanci odrazit. Tady spousta těch stolků, kteří mají dobrý damage do armored jednotek, což samozřejmě roučové jsou. Tady už není nic, co by bránilo. Horor už píše damn all in a Touky Douky zabíjí Horora. I když Horor měl na to, aby tohle to odrazil a potrestal Touky Doukyho, tak Touky Douky si došel brutálním all inem pro vítězství. No a to se tak někdy stane.
Jestli vám to laguje, tak dávejte subscribe. Protože až budu mít 100, myslím, že to je 100, tak si můžete změnit kvalitu. Já vám tady můžu ukázat, kolik mám. Takže u mě to určitě není. Navíc je ráno, všichni chrápou po včerejší akci, já bych chrápal taky. A ta síť není vůbec vytížená, takže 2 milisekundy, download speed nás moc nezajímá, když streamuju. Půjde se podívat. Takže můj download, trošku imbalancent, upload. No to asi nebude, jako, to je taky docela imbalancent. Měl bych mít 100, ale asi nebudu za to žalovat, že mám jenom 80. Nicméně, mnou to těžko bude, tam... Zkuste otevřít okno, aby procházely líp pakety. Kolik platím? 250 Kč měsíčně za tenhle ten internet. No jo, no, je to docela imbalancent. Nicméně, ve 13 hodin začne playoff, to znamená za hodinku, meziherňák live stream, díky, díky. A... Jo, mám optiku, je to optický. Jsem skoro, nebo jsem úplně na páteři, vlastně tady pár metrů od nás je páteř, takže tam by to neměl být problém. No a updatenu si základní skupiny meziherňáků. Pokud jste přišli až teď, tak vás samozřejmě zdravím. Optika to je jenom způsob připojení. Vlastně dřív to byla metalika, to jsou kabely, čím je to připojení. Optika přináší větší rychlosti, jsou více stabilnější proti třeba bouřkám, proti nějakým povětrnostním jiným podmínkám a tak dále, takže optika lepší. Má samozřejmě dosahuje vyšších přenosových rychlostí. Třeba ta páteř, co má ten můj poskytovatel, jsou gigový optiky, takže můj poskytovatel psal, že určitě je to čistě kabel, je to tenoučký kabel. Samozřejmě ten gigový bude asi tlustší, ale není to jako, že mám tady solární panel a je to prostě bezdrátový. Není to UPC. Cena 250 Kč. Ono to stojí 300 pade, ale pokud máte tady toho poskytovatele, on je jenom v jižních Čechách, tak pokud máte více jak půl roku, tak je tam sleva na 250 Kč. Je to z DPH, takže za 250 Kč takový internet. Devil vyhrá všechny svoje tři utkání. Horor má nakročeno do toho, aby postup... Ale Tokidoki vlastně porazil Horora. Takže Tokidoki pak bude hrát s Mathem. Mathes SC. Pokud to Tokidoki porazí, tak proti Hororovi postoupí. A jenom si tady vemu telefon, takže vydržte moment.
tak jsem zpátky. Jo, podíváme se dál, nepodíváme se dál, najdeme nějaký Esuba Lopata. Chcem se podívat na další, updateneme si pavouka, pardon, skupiny. Devil dohrál, Horror bude hrát s Toki Dokim, takže... Jak jsme na tom, Vochtulka? Tady už je dohráno, Helter. Helter zede možná, podíváme se, jestli Head nehraje. Zkusím se podívat na jeho profil a uvidíme match history. Máme tady win proti Michalsovi. Uvidíme, co mi Hrantra napíše, proti Helterovi by to určitě byl dobrý zápas. Helter není ve hře, takže... Uvidíme, jestli Helter nebo Hrantra mi odpoví. Každopádně, doufám, že mám zapnutý mikrofon, abych tady nemluvil. Jo, mám. Dobrý, super. A... Hunter, Streetwalker se asi rozehrávali. 16 minut ago. No, projdeme si znovu ty skupiny. A teďka už od spora, abych jsme to furt neopakovali. Blob teda porazil jak Veriola, tak si dá. Takže Blob, hodně dobrý výkon. Co se týká skupiny G, tak Kruder Keras zatím nahoře. Ze skupině F Ladabas a Minomol. Nepitolko a Jesus Satan zatím oba dva jednu prohru. Skupina E Lopata nahoře, s ním Devzio a body, tři body má také Liliputin, který ale má i jednu prohru. Ketos zatím dvě prohry. Ve skupině D zatím vede Vochtulka s dvouma výhrama. Těžko říct, že si hrál už s Rikitanem a jo, Vochtulka porazil Rikitana 1-0. To je hodně zajímavé. Rikitan, pokud bude chtít postoupit, tak musí porazit Shadyho, který je zatím na třetím místě. No a Vochtulka by měl jít hrát. Join game. Takže bude hrát s Frazim. Mapa bude Antigash PR, Protoss versus Zerg. Vochtulka samozřejmě z týmu Combat Wombat s Frazy, jestli se nepletu, tak je z Esuba Academy týmu. A Frazy došel hodně daleko ve včerejším Saturday Cupu. Mapa, kterou už jsme viděli před chviličkou, bude to stejný matchup, tentokrát ale by to měli být kvalitnější hráči, ale samozřejmě Vochtulka je známý, Forgatař, uvidíme, jestli to provede na téhle té mapě, ale samozřejmě tady může otevřít nějakým, Frazy nepřichází, takže já samozřejmě budu zkoušet, jestli tam bude i nějaký další zápas, jestli třeba, jo, potom. No, tak potom. Nemůžu obědvat, musím streamovat. Vidíte, jak vás upřednostňuji, když mám docela hlad. Vlastně jediné, co jsem jedl, tak to byl cukr v tom kafi. Dneska. A... Streete, proč jsi nepřijel na meziherňák? No, Frazy, jo, já se podívám na ten Saturday Cup, jestli už se Frazy ještě nepřihlásil, ne. Tuc.
A čekáš, tady, co se za Saturday Cup, a Frazee, jestli se nepletu, tak došel hodně, hodně daleko. A... Nakonec se vyhrál Steve nad Nukem 3-2, a ten konec už jsem nevěděl, jsem musel odejít. A... Bylo to, myslím, že v loser's bracketu. Frazee porazil Tomikuse, pak Petrose, a pak Bloba, a pak prohrál akorát v semifinále s Nukestrikem, no a Nukestrike je hodně silnej. A už nám začala hra, takže Frazee není zerk. Dobrý, nic se neděje, takže jdeme na PvP, takže je určitě nějaké PvP orgie a podíval se na to Vochtulka z týmu Comba Wombats, já jsem řekl, že se dám za chvilku. No jo, no. Už já bych bydlel sám. Nicméně, vrátíme se zpátky do hry. Ona mi dá tady nějak kompot, ale nedá mi k tomu vidličku. No tak, to je super. Nicméně, Vochtulka z týmu Combat Wombats, budu si muset zamykat asi dveře. Člověk tady nemá ani soukromí. Kdybych tady dělal jisté dospělácké věci, tak... Vochtulka půjde for gate. Vochtulka má také na čele napsáno 4 gatě. A... Co udělá Frazee? Frazee vypadá to, že půjde klasicky ten openik. On nejdřív musí naskautovat svého protiráče. A jestli se nepletu, tak Vochtulka teda založil GSL Antigaship Yarn, ale ne, nebude to žádný furgy, bude to proxy gateway, proxy double gateway. A tohle to může být velice, velice nepříjemné, ale Frazee to uvidí. Frazee okamžitě posílá svého proba a uvidí obě dvě gateway, takže ví, co očeká. Doma ale bude muset položit také okamžitě druhou gateway, což zatím nedělá, protože Chronobus je ven svoje proby, takže ty dvě gateway, tu druhou gateway bude mít trošičku později, ale samozřejmě i s 4G by se tohle dalo ubránit. Vochtulka už příští jsem zabije tenhle ten pylon, což se mu samozřejmě nepodaří. Frazee dokonce si dovolil stáhnout, a je tak, je to forčka, tímhle jsem se zavoloval z jedné strany, samozřejmě zaletí můžou proletit tudy, a dokud nebude mít Vochtulka, byl tady, to byl pylon, který Frazee teďka zastavil, on trošku panikaří, on neví, co teďka má dělat, máme tady pylon, aby se nemohli právě tyhle si zaletí procházet tudyhle, a chtěl jsem říct, že dokud Frazee nebude mít, pardon, Vochtulka nebude mít, Cybernetic Core, na to, aby mohl dělat stalkery, tak to bude hodně, hodně nepříjemný. První zelot by už měl být venku od Vochtulky, je to tak, další je chronobustován, třetí to samé. Frazee ještě se přijde podívat, jestli náhodou to nezrušil Vochtulka, ne. První kanon máme už, už se nám tady dělá, Vochtulka tady se bude snažit zabíjet nějaké proby, ale nemůže se tam dostat, právě tenhle zelot to tam brání. Frazee teďka stavuje svoje pár svých prob, což je trošku nepříjemné. Zelot to teďka zkusí obejít, ale kanon už bude dostavený. Kanon už bude dostavený, což je hodně, hodně dobré pro Frazeeho. Který přidávají asimilátor o trochu později než Vochtulka, a Vochtulka s tímhle s tím neuděláte nic, kanon se nám dostavil, takže Vochtulka se bude muset asi stáhnout a respektive teďka bude držet svého protiráče v bázi, alespoň chvilku donutil postavit tu forčku, což je také 150 minerálů jako druhá gateway. Vochtulka se bude muset, uvidíme, jestli bude dělat další zeloty nebo ne, nicméně pokud tohle z toho Frazee prorazí, tak Vochtulka přijde o dvě gateway úplně jednoduše. A Frazee teďka se snaží udělat nějaký counter push, ale Vochtulka tohle z toho objeví a začne tady utočit na tuhle probu, takže Frazee pravděpodobně možná zruší tady ten pylon. Jak jsme na tom s Cybernetic Corem a případnými Warpgatey? A Warpgatey by mohly být dříve u Vochtulky, který právě teďka dostavil svůj Cybernetic Core, ale zatím nemá 50 gasů, zatímco Frazee ano, a Frazee vypadá to, že by mohl začít dříve než jeho protiráč. Vochtulka těží jenom dvouma těžičema gas. Frazee teďka je to možná i závod o čas, možná i závod o chronobusty. Pylon nebyl dostaven, pylon byl stornován, stále žádné warpgatey, nic takového. Za lodě tady probíhala nějaká bitka, ale myslím, že nikdo nic nestratil, je to tak. Frazee ztratil jednu jedinou probu. První stalker na straně Frazee, který se nám tady snaží, bude snažit poukovat, což znamená vlastně takhle trošku provokovat tyhle ty zeloty a teďka cítí, že to má navrch, ale bude muset převést lepší mikro než jeho protihráče, protože další stalker bude tady, Vochtulka teďka stavuje ty napeckované právě ty zeloty a teď se na to podívejte, Frazee teďka tady ztratil dva zeloty, tak tohle to vyhrál Frazee, měl
sice měl víc napeckovaný šormadu, ale dlouho tam měl toho stolka, a teďka tady zabije tohohle z toho stolka. Díky svým dvou, a máme tady další koronabusy, tohle to by možná měl Vochtulka zrušit, protože přece jenom tohle těžko může umlátit, má tady stále tu svoji probu, takže tady ten pylon bude dostavený, ale stihl to ven jenom jeden jediný zelot. Teďka si ale Frazy nesmí nechat určitě zabít tohle z toho stolka, měl by ho stáhnout dozadu. Ale teďka možná tam bude zemře, 10 HPček mu zbylo. Nakonec se Frazy tou svojí myší trefil na toho stolkera, stáhlo zpátky. A to je to, co jsem říkal, možná i ten pylon dokonce byl zničen, pokud nebyl stornován, tak Frazy teďka je na tom mnohem lépe než Vochtulka. Vochtulka je teďka navíc supply, pokud nemá žádné gateway, má jednoho jediného zelota. Jak jsme na tom z Wargaty? Wargaty se nám začíná dělat až teďka u Frazyho, u Vochtulky. Jsou mírně napřed, ale nemá žádné gateway a tohle z toho Frazy by už si měl pohlídat. Výborně to naskoutoval. Vochtulka přidávají Forge, aby se ubránil pomocí kanonů, ale Frazy má stonokry. Abych to osvětlil, pokud třeba nikdo neví, co to znamená, tak vlastně sice samozřejmě nemůžou útočit. Určitě nechcete mít toho napeckovaného vepředu, to je jenom taková menší přátelská rada. Tak se stane přesně tohle, že ten zelot si připíše kill s jedním APčkem. Ale je to úplně jedno, teďka byl potrestán za svůj troufalost. Vochtulka tady chronobustuje ve nějaké stalkery, ale Wargaty jsou na polovině cesty. Vochtulka přijde tady jenom ten pylon, což je trošku škoda, že Frazy se na ní zaměřuje, ale Frazy hlavně tady má toho zelota, zelota hrdí na 3 killy. Teďka už je obklíčen těma z těma problémy, ale rozdá tady spoustu damage. Vochtulka už je jenom vteřinky o toho, aby napsal GG, protože se teďka nemá čím, nemá žádný income. Asi se tady snaží chronobustovat ve dalšího stalkera, ale tohle se určitě neumikruje. Přijde tady o tenhle ten pylon, takže možná se ani nedokončí. Wargaty, zatímco Wargaty na druhé straně už téměř dohnali Vochtulku v research, nebo výzkum tělen z těch Wargaty. Vochtulka teďka snipnul dalšího stalkera od Frazyho. Vochtulka má teďka lepší pozici, protože má dva téměř nenapeckované stalkery, zatímco Frazy se bude muset teďka na chviličku stáhnout, ale je to jenom oddalování neoddalovatelného. Wargaty budou dokončený, máme tady chronobust na proby, jak jsme na tom s dělníkama? To je přesně ono. Vochtulka na šesti dělníkách, pouhých 7 teďka už, zatímco jeho protihráč na 26, navíc si zakládá expanzi a tohle to bude hodně, hodně nepříjemné. Vochtulka možná tohle to ještě udrží, protože Frazy přece jenom chce jít do nějaké ekonomiky, tomu nasvědčuje ta expanze. Vochtulka tady přijel ty dvě gateway, které samozřejmě ani nemůže využít. Možná Vochtulka se do té hry trošku na chvilečku dostane zpátky, ale přece jenom to, že mu chybí právě ty dělníci, je hodně, hodně znát. Nemůže teďka moc toho produkovat. Hlavně už nemá ani žádný gaz na případného stalkera nebo tak, a vidíme, že Frazy se stáhl zpátky. Vochtulka teďka myslím, že vidí tu expanzi, je to tak? A teďka je na tom velice, velice špatně, určitě to vidí. Pokud si něco dělá, to je těžko říct. No chuť, ne? A Frazy nám přidává... Pardon. Docela dobrý. Frazy nám přidává Twilight Council, tady za chvilku bude dokončen. Uvidíme, jestli se pokusí o nějakou hru Blinkstalkeru. Frazy tu má stále ten ofenzivní pylon. Kdyby náhodou se Vochtulka rozhodl jít dopředu. Vochtulka možná půjde do expanze, už má našetřeno 300 minerálů, posílá probu, vypadá to, že ano, že půjde do expanze, chce samozřejmě dohnat Frazyho, to PvP je v tomhle docela dobré, no ale tohle už bude přesně ono, kdy Vochtulka asi prohraje, protože nemá žádné jednotky, má jenom dvě gateway, nemá právě ten gas, může navrpovat jednoho jediného stalkera a pak zelota, expanze musela být zrušená, navíc Vochtulka bude v supply bloku. Je to tak, přidává nám další pylon, přidává nám kanon dokonce, aby se ubránil, ale tohle to už je opravdu jenom vzpouzení se neoddalovatelnému, protože Frazy teďka má hrozně, hrozně dobrou produkci, teďka dokonce obklíčí armádu Vochtulky, ale zatím tyhle stalkři nestřílí od Frazyho. Frazy se dopuští trošku školácký chyb, ale tohle tomu určitě nevadí, protože podívejte se na ten supply rozdíl, 66 proti 30 na straně Vochtulky. No a Army Supply, to máme 27 proti 12, takže dvojnásobná převaha u Frazyho, který má spoustu stalkerů. Blink je v polovině, navíc Observer nám míří do báze Vochtulky, takže Frazy tam bude moci blinkovat, bude tam moci snipovat právě ty jednotky a určitě by si neměl také nechávat napeckávat ty svoje stalkery. Ale teďka už vidí nahoru, už tam má toho stalkera, takže Vochtulku je to určitě jasný a díky tomu kanonu teďka... Pardon.
Teďka tam snipenul toho observera právě díky tomu dohledu toho kanonu. Frazier ještě trošku provokuje Vochtulku, kdo ti nadal to top 8. Vochtulka přece jenom... Ona je Grandmaster, ale... to PvP přece jenom není taková úplně největší sranda. Já si myslím, že Frazier je zerk, ale Frazier je takové sportovost. Tak už to se nedivím, jakože končí hodně vysoko v těch turnajích. Bude mít blink, takže jeden ofenzivní blink třeba sem. Tohle půjde na kontu mu. Za co? F11. Těžko říct, jestli... Co tím Vochtulka myslel? Observer už za chvíličku tady... takže tam bude blink pomocí Warprismy. Máme tady ofenzivní blink do báze Vochtulky, který nahazuje okamžitě Guardian Shield. A uvidíme... Guardian Shield, pardon. A uvidíme, jestli tohle to díky tomu docela možná se mu podaří tohle to prodávat. Máme tady... pardon, to jsem řekl úplnou kravinu. Vochtulka dává GG. A... já si taky půjdu na obídek. Dávejte subscribe, jestli se vám to líbí, jestli se vám to nelíbí, tak dávejte subscribe stejně, protože vás to nic nestojí. A skupiny se nám dohrály, takže zopakujeme si, kdo postupuje, respektive téměř se nám dohrály. Ze skupiny A postupuje Devil a pravděpodobně Tokidoki, pokud porazí Matéze, což by neměl být problém. Matéz prohrál jak s Hororem, tak s Devilem. Tokidoki naopak porazil Horora, takže by měl postupit právě tento protoský hráč ze skupiny B, Helter, a Headhunter má dokonce jednu prohru. Headhunter prohrál s Dart Detem, což je zajímavé, což je hodně, hodně zajímavé, to bude ten bronz, o kterém mluvil. Takže Headhunter musí porazit Heltera, protože Dart Det porazil Michalse, což je hodně zajímavý, a Headhunter, jestli nepostoupí, tak to bude hodně velké překvapení. Uf. To musím napsat Headovi, já nebudu provokovat. Napíšu mu. Hardware Many postupují z druhé skupiny, takže tam jsem se s tím typem trefil. No, Headhunter to teďka má hodně, hodně na malé. Skupina D, Vochtulka, vypadá to, že Rikidan postoupí to tak, i když Frazier vlastně porazil Vochtulku. Uf, takže kdo postupuje teďka? No, takže skupina D je zamotaná. Vochtulka, skóre 2-1, Rikidan skóre 2-1, Frazier skóre 2-1, takže... tam někdo bude muset jít z kola ven a určitě se to neudělá tak, že si mezi sebou zahrají skákal pes přes oves, nebo taková ta vyřazovačka. Ze skupiny E postupuje Lopata a Devzio, ze skupiny E F Ladabas a Minomol, takže v tom jsem se trefil. No a ve skupině G postupuje Keras a Kruder, ve skupině H Blob a Sid, takže nakonec Černý Petr pro Veriola. No. Já se tady jenom nakousnu. Tak já, jak říkám, jsem vzhůru od 8, ani jsem zatím nejet. Takže pokud vám dělám chutě, tak si pro ně něco taky dojděte. A... já se samozřejmě budu snažit mluvit bez jídla v puse v těch přestávkách. No, takže tady máme zajímavou situaci. Byli jsme svědky toho, že Vochtulka prohrál právě s... teď jsme to viděli, s Frazim. Takže máme tady shodné skóre na třech pozicích 2-1, protože se hraje systém BO1. A uvidíme, kdo teďka bude s kým hrát. Jestli teďka bude hrát právě Rikitan s Vochtulkou, protože Vochtulka porazil Rikitana. Což určitě se nečekalo, těžko říct, já se zkusím podívat na Vochtulku v Match History, aby jsme se podívali, a win, loss, tady by to možná mohlo být, je to tak, 11 minut, jestli to byl Forgate, uvidíme, Vochtulka, Gateway, Forgate,
Ne, byl to One Git do expanze, přidal další dvě gitové robo, stalkery, observery. Tak těžko říct, na co zemřel Rikitan. Rikitan udělal Cloaked Heliony, pardon, samozřejmě Cloaked Banshee, udělal Cloaken Field a zatím jedna Banshee tady vidím, druhá Banshee, takže jedna, jedna, jedna. Vypadá to tak a to Vochlumka ubránil, takže určitě i bez, vypadá to, že i bez těch, bez Immortálů, když byl order končí v 8.39. Rikitan už je ve hře, vypadá to, že zatím ne. Já se omlouvám, že u toho jim, ale jako už je půl jedný a v jednu začíná playoff, takže jako někdy se najít musím. S tím prvním si to vyřídím. Nicméně, už je ve hře, mapa šekura spato, takže já si ještě tady hodím jedno sousto a pak se budeme na tohle soustředit. Dobré, dobré. Takže, ještě jednou připomenu, že tohle je rozstřel, to znamená, každý bude rád s každým, Vochtulka s Rikitanem, Vochtulka s Frazim a Rikitan s Frazim, takže Rikitan dává povel go, good luck, have fun. Zatím jsme, jediné mapy, které jsme viděli v tom dnešním meziherňáku, tak je mapa Shakura z Plato a Antigua Shipyard. Bohužel to já neovlivním, takže se s tím musíme všichni smířit. Nicméně i hráči. A uvidíme, co teďka oba dva hráči vymyslí, jestli Rikitan znovu pojede 1-1-1. Jestli jste byli na Národní StarCraft lize v Brně, tak Rikitan na téhle mapě, na Shakurasu, hrál proti Hartnerovi ve finále Proxy Turaxy velice, velice úspěšně. Byla to hned první mapa a mu se vedení 1-0. Ale vidíme, že to nedělá, protože hned by poslal svého SVčka z báze, která je v pravé horní části téhle hodně, hodně populární mapy. Takže máme close air pozici, protože Vochtulka z týmu Combat Wombats se nám narodil na té levé horní části, jako zelený, proto se Rikitan není z Pretoriánů. Rikitan je nejnovější posila Esuby. Rikitan se bude volovat, alespoň to tak vypadá. Uvidíme, jestli tam pak přibude Baraxy, anebo jestli bude zde druhý supply depot a mezi tím bunker. Samozřejmě z Baraxa vám může přeletět, takže uvidíme, co vymyslí. Když jsem se díval ten build order z jejich předchozího zápasu, tak Rikitan, teďka se nespomínám, jaká to byla mapa, ale Rikitan zkusil 1-1-1, což mu Vochtulka ubránil One Gate expanze, One Gate expa, a uvidíme, co teďka Vochtulka vymyslí. Vochtulka určitě nejsilnější hráč svého týmu Combat Wombats, rád třeba vyvery dříve, teďka skoro vždycky je snad na meziherňáku, nepamatuju se, že by nikdy nebyl. Rikitan se mi svěřil ve své osobní zpovědi, že se mu moc dobře nehraje právě z těch heren a tak, že má radši pohodlí domova i nebo pohodlí svého počítače by určitě se slušelo říct, protože třeba na Landcraftu dokázal porazit Arsona před rokem na tom Landcraftu Spring, což nervozitu moc neznačí. Tarzono pak mu to vrátil, tu porážku, ale určitě od Rikitana skvělá práce. Taky Mana ho pak porazil, ale to už je jedno, to už je všechno, to už bylo před rokem. Uvidíme, jak se Landcrafty vyvinou tenhle ten rok.
No, Vochtulka přidává Cybernetic Core, takže žádná divočárna. Uvidíme, jestli přidá pak další tři gateway, protože má stále jeden jediný asimilátor, nebo jestli půjde do expanze. Riky tam vypadá to, že bude chtít jít do expanze. Má teďka už 400 minerálů, SVčko už asi pojede sem do tohohle storu a vypadá to, že ano, a dokonce ani ne skrytá expanze. To znamená, expanze nechce vůbec s ním přeletávat, nechce zahálet, nic takového. To znamená, že teďka musí přibýt další dva baraxy, aby ubránil nějaké divočárny ze strany protoského hráče. Vochtulka už tady má ukrytého svého proba, takový jeho trademark, opravdu tohle to dělá hodně často, zkouší nějaké ty rychlé agrese, ať už all-iny, nebo jenom takové provokace, bych tak řekl. Jenom vyzkoušet soupeřovou obranu. Rikitan už si pokládá první bunker, což samozřejmě určitě skvělá volba. Zatím nepřidává žádné další baraxy, což je zvláštní, ale on přece jenom upřednostnil právě double. No tak jestli tohle z Rikitanovi vyjde, tak to bude hodně epický, protože doufám, že Rikitan ví, že už staví jeden command centrum, protože teďka bude mít tři command centra a teprve druhý baraxy. Má vůbec gaz? Zatím nemá žádný gaz, takže pardon, tady budou sami mareňáci. Samozřejmě mareňák s bunkrama je hodně silný, když je opravovaný SCVčkama. Zatím stále žádný ofenzivní pylon od protoského hráče, nic takového. Rikitan se bude snažit zjistit, jestli tam bude expanze nebo ne, a vidíme, jestli Vochtulka teďka zrovna vyjíždí z báze, ale vypadá to, že tohle z toho SVčko snipne ještě dřív, než to uvidí, ale ne. Rikitan dokonce ještě provokativně klikl na ten Nexus, takže ví, že tam je expanze. No a bude stále ale o tu expanzi napřed, nejenže ji dostavil tu jednu napřed, ne o tolik, ale i tak, dokonce i tu druhou začal stavit dřív, než Vochtulka svůj přirozenou expanzi. Vochtulka přidává další dvě gateway, takže bude na pěti gateway. Jestli pojede nějaký hodně silný two-based timing push s pěti gatewayema. Podíval se se stalkerama, co se tam děje, uviděl, že tam je bunkr, ale neviděl žádné další mariňáky. Viděl bunkr s mariňákama, samozřejmě neví, kolik mariňáků tam je. To se proti hráči nezobrazuje, ale no, tohle z toho Rikitanovi může být, on samozřejmě zvláštní volba je, že dělá ze své třetí báze, dělá také Orbital Command. To jsem spíš čekal, možná chce přeletět sem, přece jenom to může být hodně překvapivý tah. Na druhou stranu tam zase může přiletět Observer od Vochtulky, ale Vochtulka s tím nemá vůbec žádný tech. On má jediný tech, tak co má, tak jsou samozřejmě Warpgatey. Rikitan hodil scan, nezjistil téměř nic. Myslím, že ale viděl ty další dvě gateway, ano, takže v podstatě ví, na čem jeho protihráč je. Samozřejmě říká si třeba, určitě tam musíš mít nějaký tech, to není přece možný, nebo jestli budeš nějaký brutální oly nebo něco takového, a přesně to si Rikitan říká, protože pokládá další dva bunkry, které má už téměř dostavěné, pokládá tady supply depot, aby tady nahoru nemohlo projít nějaké, třeba nějaká divočára, nějaké DTčko, těžko říct. Už má i prvního Maraudera, nakonec upřednostnil Combat Shield před svým Stimpackem, přece jenom Stimpack se dělá hodně dlouho, ten Combat Shield přidává 10 HPček, nebo SVčko se nám tady zaseklo, takže bude muset čekat na to, až se ten supply depot sníží a pustí ho z vězení, z domácího vězení. Ofenzivní pylon už je nám dostavený a Vochtulka přidává sám další expanzi. Drží si tuhle tu Xelnagu, takže o tomhle s tom Rikitan nebude mít ani potuchy. Rikitan je na tom teďka dobře, měl by na tom mít lépe s dělníkem, ale není, on přestal dělat na chvíličku SCVáky, navíc proto má právě ty chronobusy, které mu hodně pomohou v produkci těch dělníků. No a Rikitan má zase muly, samozřejmě jako teda jenom zerk nemá nic, to je jenom tak na zamyšlení. Jako zase na druhou stranu je pravda, že může dělat víc dronů najednou než jeden. Ale to není zas tak silný, protože pak nemůže dělat armádu, že? Ale nebudeme se bavit o balanci, protože to bych se akorát naštval z pozice Zerga, ale podíváme se dál, co se to tady děje. Vochtulka má spoustu chronobustu, což je hodně zajímavý. První observer, což je docela pozdě, v 10. minutě. Na druhou stranu Vochtulka už má dostanou tuhle tu expu, o které Rikitan nemá ponětí. To může být samozřejmě Vochtulková výhoda, ale nebude to teda žádný all-in, bude to, nebo hra nám dospěla do stádia 10. minuty, kdy je Maraudři dostanou do vínku granáty, které zpomalují.
tomu se to samozřejmě říká Concussive Shell, já jsem to věděl, akorát jsem si nemohl vzpomenout. A Steam Pack už je za polovinou, Rigidon ale ještě nemá Starport, ze kterého by se řinuli medivaky, až teďka, když jsem to dořekl. Reaktor se nám dostavil právě na faktorce a Observer už se měří od Vochtulky, takže uvidí, co se to tady děje. Ricky tam naházel muli a teď se podíváme, jak se nezvýší income u Terana. 1500, 1700, 1800 tam na chviličku bliklo. Super. Máme tady Ghost Academy, což je hodně, hodně dobré. Dokončil se nám Twilight, pardon, ano, Twilight Council. To znamená, že charge bude k dispozici pro Vochtulku. Oba dva hráči jsou tam teďka hodně podobně, co se týká Army Supply. Ricky tam trošičku na tom lépe. Jenom 5 gateway stále, což je hodně málo na třech bázích pro Vochtulku. Uvidíme, jestli přidá další gateway nebo ne. Byla by určitě škoda, kdyby je nepřidal. Vochtulka tady má proti nějakým dropům právě postaveno tohle z toho svého observera, kterého tu má na patrol. Ricky tam teďka přesouvá svoji další. Ne, to není další. Svůj orbital command, staví tam dva bunkry. Co budou hráčů, je to samozřejmě hra plná takových opatrností, bych řekl. Ricky tam teďka se dozvěděl, že jeho protihráč má tuhle tu expanzi zabranu a uvidíme, jestli se pokusí dobít majíčkový upgrade do útoku. Jak je na tom Vochtulka? Vochtulka zatím nemá rukučené žádné upgrady, takže Ricky tam s dvouma medivakama právě na hlavu by na to mohl být hodně dobře. Dobré forcily teďka pro protoského hráče, který teďka toho zabíjí docela hodně. Další forcily teďka zabraní kajtovat. Charge je dokončen, ale podívejte se na to, co tyhle si dva bláznivci v řadách protose dělají. Ricky tam teďka dobré mikro se svými medivaky. Opletěl vlastně tyhle si porcíly. Uvidíme, jestli Vochtulka na tom bude mít hodně, jestli na tomhle bude mít hlavně svoji armádu. Teďka bude muset dělat nějaké obrovské škody, protože přijde o tuhle svou expanzi. Snaží se tady zabíjet zase nějaké to bio, ale Rigidon velice dobře zachránil svoje mariňáky. Takovouhle medičku bych chtěl vidět nad sebou taky, která by mě zachraňovala od někud. Rigidon potrestal tuhle velice, velice rychlou expanzi od Vochtulky, zatímco Vochtulka tu rychlou expu nepotrestal. Což je trošku škoda, Mobius reaktor, což je plus 25 energie pro Ghosty, už je ve čtvrtce. Máme vůbec nějakého Ghosta na mapě? Zatím ne, Rikiden čeká právě na tenhle ten důležitý upgrade. Vochtulka teďka se bude muset bránit. Pokud Vochtulka prohraje, tak bude hrát s Frazy PvP a Frazy ho dokázal porazit, takže... No, to si řekneme na chvilku, máme tady stormy, které se nám mezi tím dokončily. To by mohlo Vochtulkovi hodně, hodně pomoct, byly tady snipnuty právě ty sentry. Wow, tyhle si marotři tady dělají obrovský damage, dobré! Teďka tyhle ty stormy samozřejmě, ale Vochtulkovi to nestačí, Vochtulka už se propadl dvojnásobný supply pro Rikitan, který teďka asi půjde přesáčku, si to má hodně nastimované to svoje bio. Medivaci jsou úplně vyšťavení, byla tady zrušená tam Vochtulko a expanze, Vochtulka to úplně stihl. Krásná práce, ale teďka tady přijde o další pilot, možná o další gateway, stahuje svou armádu semka do bezpečí se přirozené expanze. Rigidon tady našel tuhle další expanzi od Vochtulky, přirozené samozřejmě, ale to vás určitě nezajímá. Vochtulka se vydává na další zoufalou obranu, máme tady Guardian štít, ale tohle asi nebude moc jich. Warhounder je tady hrozně moc, mají dobré upgrady, hodně upgradeů tu výjimčku. Upgrade do armoru, jak je na to Vochtulka? Vochtulka 1-1, takže stejně jako před začátkem téhle bitvy před tím střetem na téhle expanzi má Rigidon výhodu jedničkového upgradeu do útoku. Vochtulka nezrušil tuhle expanzi, takže on ti bohužel přijde. Rigidon je velice, velice dobře a potom, kdy zemřel vlastně proti Vochtulkovi, tak tohle to. No a protože je tady jeden jediný stalker, tak uf, tenhle zemelivák má 24 hápeček, tak přeletí jednoduše, no a Vochtulka už píše GG, protože už se ani nehybe se svou armádou, až teďka se s ní vrací. Máme tady další ale drop přímo do báze Vochtulky, který dává GG, takže Rikidon se ujímá vedení 1-0 v téhle té rozřazovací fázi. A teďka by měl hrát ne Rikidon s Frazym, ale Vochtulka s Frazym, protože pokud Vochtulka s Frazym prohraje, tak Rikidon už nemusí hrát s Frazym.
Jo. Teď by měl tedy, jak už jsem říkal, by měl hrát Vochtulka s Frejzy. Mám stream na main page Playzony. Takže všichni vás zdravím. Když uvidíte, že se takhle skláním dolů, tak to si jenom uždibuju jídla, protože nebudu mít na to asi čas, abych se najet jen tak, protože za půl hodiny by měl začít. By měl začít. Jo. By měl začít v jednu hodinu, ale uvidíme, třeba tam bude nějaká pauzička. A Frejzi teďka nechce dát, protože objednává pizzu, což je hodně, hodně náročný úkon, samozřejmě. A to mi připomnělo, že mi tady přišla zpráva. To jo. Takže vydržte momentík. Pokud se díváte, pokud jste přišli až teď, tak vězte, že sledujete mezihernový turnaj ve StarCraftu 2. Máme tady rozřazovací fázi, to znamená, že v jedné skupině se nám narodily shodné výsledky 2-1, 2-1, 2-1 ve třech případech pro tři hráče. A to znamená, že když postupují dva, tak se musí hrát rozřazovací zápasy, to samé BO1. A Rikitan je na tom teďka hodně dobře. Vochtulka teďka musí porazit Frejzio. Frejzi, to jsme viděli na streamu, Frejzi Vochtulku porazil v PvP souboji. Pokud Vochtulka... Frejzi musí teďka hrát a musí hrát s Vochtulkou. Protože Rikitan porazil teďka Vochtulku, vede 1-0. A když Rikitan porazí Frejzio teďka, kdyby se hrálo, tak to nedává, tak to je k ničemu, protože by měl dvě vítězství a pak stejně by se musel hrát Vochtulka s Frejzi. Naopak, i kdyby Frejzi porazil Rikyho, tak oba dva mají jedno vítězství a stejně Frejzi musí hrát s Vochtulkou, aby se rozhodlo, jestli se bude prodlužovat, nebo jestli postoupí právě Frejzi s Rikyem. Takže jediný, co teďka dává smysl, je, aby si Vochtulka zahrál s Frejzim PvP souboj, kterým už jsme byli svědky na Antize. Nicméně, pauza na oběd je pro hráče a pro streamera nikoliv, takže... Všem se omlouvám, kdo jsou tím znechucení. Tyhle vlastně skupiny jsou BO1, stejně jako ty rozřazovací zápasy. Takže může se stát cokoliv. Rikit právě prohrál s Vochtulkou v základních skupinách, ale v těchto z těch rozřazovacích ho porazil. Samozřejmě může se stát, že i Vochtulka porazí Frejzio. Vůbec bych se tomu nedivil. Přece jenom to PvP je vedle ZVZ hodně, hodně takový coin flip, jakože TVT je asi nejlepší v tomhle z tom směru. Máme už tady zase mapu Antigua Shipyard, to znamená pořád vidíme jenom dvě mapy, takže já doufám, že se to zlepší. A mapa GSL Antigua Shipyard, to znamená, že tady může být pouze cross pozice, takže úplně, úplně to samé, co minule. Uvidíme, jestli Vochtulka zkusí znovu proxy to gate, ale viděl, že Frejzi si to scoutuje hodně, hodně dobře. Nakonec tu máme tu opačnou, Frejzi na chviličku, jako kdyby mu to laglo, poznal trošku později svoje proby těžit určitě než Vochtulka, takže abychom se uvedli do hry. Mapa GSL Antigua Shipyard, Vochtulka se nám narodil z týmu Combat Wombats jako zelený Protoss na levé horní části a na pravé spodní části máme fialového Frejzio z týmu Esuba Academy Team
A PvP souboj, skupiny už jsou dohrány, tohle je rozřazovací zápas. Pokud Vochtulka Frejzio porazí, tak tady můžeme být klidně do zítra. Protože se to může opakovat stále a stále a stále a stále. A může to trvat hodně hodně dlouho, když si vzpomenu třeba, jestli si dobře pamatuju, na Dreamhacku, tak vlastně tam se hrálo asi 3 hodiny, jenom tenhle ten rozřazovací zápas. Už nevím mezi kým, nevím ani úplně 100%, jestli to bylo na Dreamhacku. Nicméně, Vochtulka musí vyhrát nad Frejziem. Pokud Vochtulka Frejzio neporazí, tak postupuje ze třetího místa do pouze, v uvozovkách, pouze doprovodného turnaje. No a pokud Vochtulka naopak vyhraje, tak pak bude hrát Frejzi s Rikitanem. A kdyby Vochtulka Frejzio porazil, tak Frejzi bude hrát s Rikitanem. A pokud Frejzi porazí Rikitana, tak se bude znova prodlužovat. Ale pokud Vochtulka prohraje, tak končí, protože bude mít 2 prohry a už zápas Frejzi Rikitan by nic neřešil. Standardní build od Vochtulky, který přidává asimilátor po své gateway, stejně tak na druhé straně Frejzi, který má ten asimilátor trošičku dříve než jeho protoský protihráč. Vochtulka to samozřejmě vidí, Vochtulka vidí, že tam je rychlejší ten gaz. Gateway se nám dostaví, poté asi začne výroba, nebo Warfang, jak se to vlastně jmenuje u protoských budov, 150 nám tady máme, je to building, takže staví, žádný morfování jako u Zergu. U Tyranu je to taky, myslím, building, to není moc originální, nicméně, Vochtulka tady natankoval, abych tak řekl, tohle to mám vždycky rád, natankoval 2 proby, na chviličku je vlastně oddálil od těch minerálů, takže malinko, no to je jedno, to jsem se do toho hodně zamotal, chtěl jsem říct, že na chviličku netěžil Frejzi, takže pokud jsou oba dva radši na stejné úrovni, tak hlavně na té top úrovni, tak to může určitě rozhodovat. Vochtulka nechal dokončit právě tenhle ten asimilátor a sám si ho ale nezabírá. Tady je závod o to, kdo bude mít dříve 75 minerálů, ale já to nakliknu, ale Frejzi nakonec se stahuje, Vochtulka si zabírá svůj vlastní gaz. Zalot od Frejzi už pracuje na tomhle asimilátoru Vochtulky. Vochtulka ztratí tedy 70 minerálů, které už vlastně ztratil, ale to samozřejmě nic neřeší. V podstatě to nevadí, Vochtulkovi to určitě za to stálo, spouzdil nějaký ten tech. Jakmile vyhnal tu probu, tak si zabral svůj gaz, už na ně má 3 svoje proby, takže to nevypadá na nějaký forgate, nic takového, možná nějaký trigit do expanze s tím, že bude chtít mít hodně sentry. Druhý stalker od Vochtulky, který tedy skipnul svého zolota, Frejzi má obsazenou Xel'Nagu, to znamená, že uvidí nějaký třeba blížící se 2 stalkery, který budou chtít získat map control. Asimilátor už padl od Vochtulky, takže Frejzi si ho může zabrat, ale zatím to nedělá. Frejzi si to našel, Frejzi. Kdybych měl teďka posunout zpátky v čase, tak co Frejzi udělal? Frejzi poslal takhle svého zelota sem někam do těchto z těch míst a pak ho poslal přes Ačko, přes Shift a nenašel tam tohohle z toho proba. Vochtulka teďka může udělat pěkný counter attack, ale musí se soustředit tady na tenhle ten ofenzivní pylon. Jak jsme na tom s gatewayema? Zatím jediné dva gatewaye v podání Frejzio, jak je na tom Vochtulka? Vochtulka má 2, ale další 2 se mu dokončí, takže na tomhle tom bude hodně hodně dobře. Frejzi tady přišel o tuhle tu probu, která právě postavila tenhle ten pylon a vypadá to, že ale Vochtulka toho by tady měl mít víc. Teďka je tady dobrý forci, teďka tady blokl jednu toho stalkera, ale Vochtulka tady přišel o jednu sentry, musí se stavovat zpátky, ale možná by stalo za to kajtovat právě tady z toho načatého stalkera. Teďka Vochtulka tady nechce přijít určitě tohle z toho stalkera, ale přišel o něj. Wow, což je určitě škoda, ale Vochtulka má dispozici 2 gateway navíc. 2 gateway navíc, Frejzi jde místo toho do expanze, 2 gateway, to si schrňme 300 minerálů, expanze 400 minerálů, takže co se týká armády, tak Vochtulka na tom bude lépe, ale pozor, Frejzi teďka chce, wow, obejít právě Vochtulkovi stalkery, takže ten se týka nebude moci vrátit, Vochtulka teďka rozdělil svůj armádu a vypadá to hodně, hodně špatně pro zástupce týmu Combat Wombat, spadla tady center, která měla, jestli se byl na 2 force shieldy. Pylon máme dostavit do Vochtulky. Wow, tohle jsem si ani nevšiml, omlouvám se převelice všem. Vochtulka tady donutil. Oh, dobré force shield teďka od
Pomyslel jsem si, že byly forcíly od Voktulky, ale byly od Frazio, který tady zablokoval právě tyhle si zloty, ale zablokoval si právě tam i ty svoje proby, což je hodně... hodně špatné a teďka se musí Frazi stavovat se svýma stalkrama a tady tohle z toho určitě zažene, ale tímhle jsem se Voktulka dostal zpátky do hry, Voktulka tady varpuje další stalker a stále, to je přesně ono, jsou tady jenom dvě gateway, takže tohle z toho by Voktulka mohl dokonce umlátit, i když potřeba by chronomstovat svoje vodpěti, to nevím, jestli vůbec dělá. Máme tady od Frazi nějaké kajtování, ale těch zloty tady hrozně moc, navíc převaha těch dvou gateway se okamžitě projevila. Wow, tohle z toho Voktulka zahrál velice dobře, naopak, nebo abych tak řekl pravdu, tak Frazi, to bylo tím, že vlastně hned na začátku myslím tady na stůl, že si nevšiml ty proby a Voktulka toho dokonale využil. Frazi dává GG, takže ještě uvidíme další zápas, z čehož mám určitě já i můj žaludek obrovskou radost. A podíváme se na zápas Frazi proti Voktulkovi, Frazi proti Rikitanovi. A teďka si teda shrneme, jak to teďka vypadá. Voktulka porazil Frazyho, takže vede 1-0 v téhle rozřazovací skupině. Riki porazil Voktulku, takže máme dva hráči s jedním vítězstvím a... s jednou prohrou, kromě Rikiho. A Riki bude hrát teďka s Frazy, musí. Ne, jo. Je to tak. Frazi má 0 vítězství, 1 prohru. Voktulka má 1 prohru, 1 vítězství a Rikitan má 1 vítězství, 0 proher. To znamená, že pokud Frazi porazí Rikiho, tak se začíná od znova. A... nejsou. A já mám opravdu hlad, takže se omlouvám všem, kdo teďka musí koukat. Jak jim, ale to je úděl streamerů. Takže za chvilku už to mám stejně dojedený. Budu sledovat, doufám, že to nebude, prosím, ať to není Antigua Shipyard a Shakura z Plato. Doufejme, že nám kluci vyberou něco lepšího, něco zajímavějšího. Nicméně všechny vás vítám. Voktulka každý těžce zamakroval. Zdravím samozřejmě všechny na chatu, kdo se dívá, všechny. Můžete si pokecat, ale musíte být přihlášení samozřejmě na tomhle tom, na Justin TV lomenovrý z chatu. Udav se, děkuji, vám taky dobrou chuť. Někdo mi tady píše. Jaroslav Kubík. Streetwalker, já jsem se zrovna přežral výborného pečínku s kendlíčkama, mňam. Nebudu ti říkat co. Jo, určitě bych vás všechny rád pozval na zítřejší skill cupy. Pokud hrajete StarCrafta na jakékoliv úrovni, myslím, že budou, že jsou zápasy, že jsou turnaje pro všechny. Podívám se, tak tady to nebude, takže soutěže, aha. Tak si zkusíme nějaká soutěže, protože přes ten můj stream, sakra, kdo tam dal můj stream, to bych úplně zakázal. Takže tady, blablabla, turnaje, doufám, že tady mám invite. Skill cupy, co to je? Ve zkratce... mezijednový turnaj, doprovodný turnaj, plánované turnaje 23, tady skill cupy, bronze, silver a dokonce i starter edice, což je zajímavý, pokud nemáte vůbec StarCrafta koupenýho, tak starter edice je zdarma. Můžete tam teda sice hrát jenom za jednu rasu, za terany, ale na vyzkoušení je to určitě skvělý, jsou tam dostupné dvě mapy, můžete si zahrát i proti počítači tyhle ty mapy. Hlavně je to zdarma a můžete hrát i proti hráčům, kteří mají originálku, což je výborný, samozřejmě bronze, silver, gold, platina, master, diamond, takže se přihlašujte. Myslím, že ceny nejsou teda žádný, jenom věčné uznání hráčů, které porazíte. Takže pokud vlastně tyhle skill cupy se dělají na podporu toho i té slabší scény, to znamená, jako jsem třeba já, akorát já... když přijdu z práce, tak si jdu akorát lehnout, takže to moc nehraju, ale
Pokud máte čas, myslím, že se to hraje od 5 nebo možná od 6, tak se podívejte na playzone.cz a podle toho, jaká jste liga, tak si vyberte ten turnaj. Určitě stojí to minimálně za vyzkoušení. No a uvidíme, doufejme, že... Že už se nám hráči konečně domluví a tady povypínám zbytečné věci. Ty vole, to jsou fakt trenky, no. Sorry. Ty vole, na co se to kouká to jako? Jsem si je nechal usušit, ne? Tam bylo... Na takovém tom věšáku, jak je klasický, tak tam bylo moc prádla, tak jsem si to vzal sem. Ale už díl, už mi tam visí asi den. Asi si je zítra vemu do práce. Sexy gaťky. Zatím se nic neděje, doufejme, že nikdo si nešel objednávat zase pizzu. Takže já se tady zakousnu skutí do... Ah! Frazy už mě pozval. Pardon. A mapa znovu GSL Antigua Shipyard. Bez observerů, kromě mě, GLHF, napsal jsem i Rikitan i Frazy. Jak už jsem říkal, Frazy musí porazit Rikitana, jinak nepostupuje dál. Frazy má zatím jednu prohru. A aby měl jednu výhru, a Rikitan jednu prohru, tak musí vyhrát. Máme tady znovu mapu Antigua Shipyard. Bohužel jsme dneska jinou mapu neviděli, kromě této a... už akurát splato. Nicméně doufejme, že se to v dobré obrátí. Frazy z týmu Esuba Academy týmu jako fialový protos na levé horní straně mapy GSL Antigua Shipyard a proti němu Rikitan z týmu Esuba, z hlavního týmu, takže teoreticky by měl být lepší. I vlastně Rikitan celou dobu ve StarCraftu patří k té naprosté české špičce, hlavně v Pretoriánech, když hrál, tak tam hrál opravdu hodně dobře. Říkalo se mu, že v té době byl možná jediný, kdo by dokázal porazit Predio, jo, to by vávali časy. Nicméně teďka by ho v téhle asi taky nedokázal porazit, to by musel hrát za Protose a ještě mít jako asi velkou dávku štěstí. Těžko říct. Takže uvidíme, co si oba dva hráči připraví. Rikitan nedíval se na build na Match History, jaký build si Rikitan vybral proti Frazymu, ale v základních skupinách Rikitan Frazyho porazil. Takže by ho měl porazit i teďka, ale na tohle si musíme dát pozor. V základních skupinách Rikitan prohrál s Vochtulkou. Ve vyřazovacích to bylo naopak, Rikitan ho dokázal porazit. V základní skupině Frazy porazil Vochtulku. Naopak teďka Vochtulka porazil Frazyho. Takže pokud to bude takhle pokračovat, tak Frazy by měl Rikitana porazit a celá série by se znovu prodlužovala. To znamená, že playoff by se znovu spozdilo a kluci jako Rikitan, Vochtulka a Frazy by si došli na oběd až později. Ale aspoň by si došli na oběd. Já tady musím pokoutně papat, pokoutně jíst, pokoutně žrát, jak vám to vyhovuje, jak vám to jde přes pusu. Frazy naskautuje svého protihráče, samozřejmě to GSL verze, to znamená žádná close pozice, jenom ta cross a uvidí, co se tady bude dít. Rikitan si vybírá Baraxy, které nedává dovolu, takže možná by to mohlo být samozřejmě 1-1, i když právě ta cross pozice není úplně nejideálnější, trvá to docela daleko. Máme tady znovu nakliknutý supply depot, nebo znovu, máme tady druhý supply depot na té rampě, takže by to napovídalo nějakému bunkru a tím pádem 1-1-1, proba už určitě neodejde. Rikitan tady ještě schytal jeden jediný zásah od té proby, takže alespoň nějaký malý damage dolů. Malý damage dolů zní blbě. Malý damage udělala ta probička a stavuje se zpátky. Co naskoutoval Rikitan? Rikitan naskoutoval úplně všechno. Cybernetic Core se nám dokončil. Takže okamžitě nastala výroba warbeatu, nezbytného toho upgradeu pro protoské síly. Frazy má dokončený druhý asimilátor, Rikitan zatím svůj druhý nepřidává, ale za chvíličku každou chvíli by ho měl přidat. Reaktor se nám staví, faktorka v produkci.
Takže by to, vypadá to, že by to mohl být ten jedna all-in. Dokonce se nám tady staví bunkr, máme tady zabraný ten druhý gaz, takže všechno, naprosto všechno tomu nasvědčuje. Uvidíme, jestli Frazy to zjistí. Frazy posílá přes celou mapu svého Zolota, myslím, že Rikitan ho neviděl s tím SCVčkem. Máme tady ofenzivní pylon od Frazyho. Frazy chce jít do nějakého brutálního útoku, i když těžko říct, jestli... Protože on ještě nezačal dělat přidávat gateway, samozřejmě by měl přidat zhruba někdy v téhle té době. Vidí na to? Rikitan na to bohužel nevidí. Nebo ne bohužel, Rikitan na to nevidí. A máme tady proxy Stargate. Takže můžu vám říct, jak to bude probíhat. Proba je zde. Proba bude muset samozřejmě postavit pylon někam sem. A Rikitan jako kdyby to tušil, že tam něco bude, samozřejmě on není na streamu, není tady žádný observer, který by mu to řekl. Určitě u hráčů jako Rikitan nebo Frazy bych nikdy nikoho nenaškrnul z nějakého, to je náhoda samozřejmě. Starportka se nastaví pro Rikitana. Techlap na baraksech neznamená žádné upgrady pro bio, nic takového. Znamená to, že ten chlap se přesune poté ke Starportu, aby se z něj mohli dělat benchy, ale máme tady už Stargate hotovou a uvidíme, co si Frazy vybere. Myslím, že by tam měly být Fenixové, i když samozřejmě proxy Voidray by to také mohla být. Už tady přichází armáda Stalkerů, dva Stalkeri, jeden Zelot na pomoc a máme ven chronobustovanou Voidray nakonec. Samozřejmě obojí je možné, Voidray jsou samozřejmě dobré i proti Benchím, z jednoduchého důvodu, Benchy nestřílí nahoru. Ale teďka to Rikitan objeví, je to tak, Rikitan vidí tuhle Stargate. Uvidíme, jestli něco zmíní ve svém Beloadru, jestli zruší tu Benchy nebo nepřidává bunker. Bunker bude skvělý. Helioni teďka začínají pálit do tohohle pylonu a tohle to nevypadá, že by ten pylon mohl vydržet. Frazy si to vůbec nevšímá. Doufejme, že tu, aspoň tu jednu Voidray dokáže vyprodukovat ven, je to tak, a nechávat tohle to na pospas, což je trošku škoda. Frazy chargeuje tu svoji Voidray na tomhle jsem supply depotu, ale tenhle ten pylon padne, takže žádná další letecká jednotka, nic takového. Rikitan se nikam musel brání zuby nechty, respektive ubránil se velice dobře. Frazy teďka zabil právě ten bunker, ale ten charge vůbec nestačil. Tenhle ten menší byla, myslím byla zrušená, je to tak, a místo toho se nám udělal Viking, který si tady s Voidrayem poradí. Rikitan na tohle jsem zareagoval velice, velice dobře, navíc byla to škoda, že Frazy tady navarpoval třeba nějaké stalkery a nezachránil právě tu svůj Stargate před tím, aby nemohl udělat třeba nějaké Fenixe. Fenixové jsou zase dobří proti těm Vikingům, na tanku nějaký damage, benchí a bohužel Rikitan je v supply bloku a zatím nepřidává žádný supply depot, což je trošku zajímavé, možná si toho neuvědomil. Stále nepřidává žádný supply depot. What happened? Aha! To je zladu, ale řeknu vám, co se stalo, když bych se díval na replay. Aspoň takhle se omluví. No já jsem se tím stával. Tyjo. Takhle Boránu občas zamelu nějaký blbosti, takže se omluvám. Můžu vám to říct rovnou, co se tam stalo. Benchy. Zcela 100% jsem si tím naprosto jistý. Takže to nechám běžet a můžu se stále podívat právě v té minutě, kdyby to uteklo. Nicméně, když se k tomu dostaneme přes 8-násobnou rychlost, tak... Klouk tam nebyl, ale myslím, že to byly jenom dvě gateway. Nebo to byly Helioni, to byly tedy Helioni. Taky tam hodně klikal. Ne, byla to teda Benchy. Ne, byli to Helioni. Takže jsme obrovské množství. Pak se omlouvám, toho jsem si nevšiml. Velice se omlouvám. Co to znamená ale pro skupinu, ve které hrál právě Rikitan?
A hej, Andrej. Já jsem nenajedenej. Nenajedenej. Takhle. To je přesně ono. Takže... Někomu nejde zvuk, někomu nejde tohle z toho. Co mám za sluchátka? Krátý fatality. Jinak jako já nejsem najedený, já jsem stával ve 8. Ještě jsem se nenajed, je ráno. To po mně nemůžete chtít, abych byl úplně 100%. Určitě dávejte subscribe. Pokud se vám třeba to seká, tak myslím, že když bude 100 subscriberů, tak... dávejte, nebo jestli se to jmenuje být skalným, nebo... to se mi líbí, nebo miluju tě v rýsi, nebo něco takového. Tak to určitě dávejte, až myslím, že když je 100, tak se... Dokdy máš ráno? Dokdy mám ráno? Já nevím, tak do 10 mám ráno. A v 11 jsem začal streamovat. Dobře, tak... Je to moje chyba, že... Že neumím mluvit a... že... Mám občas hlad jako lidská bytost a... je to moje chyba, že... Od rána streamuju. A už mám studený oběd kvůli vám, takže... Takže. Podíváme se na skupiny. To bychom mohli, co říkáte, aby jsme si zrekapitulovali. Jak to teda vypadá? Aha, ve skupině B máme taky schodu. Darth Dead, těžko říct, kdo je to, Helter a Headhunter mají, stejně jako to bylo mezi Vochtulkou, Frazem a Rikitanem, schodné výsledky. Takže Head teďka čeká na Data a na to bychom se mohli podívat. Další skupiny, Harpner s Menim, to už jsme říkali, Rikitan nakonec postupuje s Vochtulkou dále. Ze skupiny E postupuje Lopata a Devzio, ze skupiny F Ladabas a Mino, ze skupiny G dva Zergové, Kira Scruder, což určitě rád vidím. Ze skupiny H Blob a Sid. Takže Zerg a Protoss. A to je vše, milí dámy a pánové, milé dámy a pánové. Esubarevil určitě, kvalitní Zerg. A Darth Dead, je to teda Zerg,